Další bodem je 7. bod odměny zastupitelů. To je bod, který samozřejmě odráží legislativu. Já bych vám přečet návrh usnesení. Číslo 7. Zastupitelstvo města souhlasí s poskytnutím měsíčních odměn v souladu s nařízením vlády číslo 414/2016 sbírky neuvolněným zastupitelům města za výkon funkce v následující výši. Člen rady 2177 Káče, předseda výboru či komise 1729 korun, člen výboru či komise 1530 korun, člen zastupitelstva 731 korun, neuvolněný místostarosta 8727 korun českých, a to s účinností od 1. března 2017. V případě souběhu více funkcí bude neuvolněnému členu zastupitelstva poskytnuta měsíční odměna maximálně do výše souhrnu odměn za jednotlivé funkce. Takže bude to přijetí usnesení. 12. Ano, kdo je proti? A kdo se zdržel? Já vím, že to nám tady měla takový drobný dodatek, ale já bych chtěla poprosit pana Vítěše, že bude svolávat školskou komisi, ale od vás nechodí. Nevím, co se děje. Prohledali jsme veškerý i webmail, co prostě odkud se nám přeposílá pošta. Prostě takže musím poprostit Ivanu Pencovou a posílejte to přes podatelnu. Přes podatelnu nám dováží úplně všechno. Je to tak, že poslední lednovou školskou komisi jsem svolával čtyřikrát a čtyřikrát jsem měl termín. Termín se změnil na posledy ze dne na den, takže jsem ani nikoho nezval. Ale bohužel... Já tam potřebuji dostat aspoň ty členy školské komise v počtu minimálně dvou. Chápu, ale je to prostě procedurální záležitost a prostě tu informaci bychom měli dostat. No tak. Doporučuju využití podatelů. Ještě v rámci tady komisí, tak dotační komise je svolaná na 22. února od 5 hodin, anebo od 6. To nám ještě Jakub nepotvrdil. Je to my to stíháme, nevím jak on, takže to je od 5 nebo 6 hodin, to ještě budu posílat. Ale pošli to. Doporučím všechno. Ještě když jsme u těch komisí, pane Hrbiši, jinak zápisy za celý funkční období volební nejsou k dispozici ani jeden, předpokládám. No, jsou k dispozici a nejsou přepsané, jak mi slíbila kolegyně Králová, že to přepíše a dáme. Takže nejsou jakoby zveřejnění. Nejsou zveřejnění. Nejsou tajní, není tam nic tajného, ani špatného, ale není to kapacita. To chápu, ale já jenom... Kolegové ze školské komise mě zvolili do čela komise a nechávají teda na mě zvolávání schůzí, psaní zápisu, přípravu těch schůzí, přípravu materiálů a jednání se všemi ostatními. Takže já mám problémy pak i dostat, jako aby jsme se vůbec sešli s ohledem na mou vytížení z dalších funkcí, jak to se předám, že to tak myslí. Tomáši, pokud ještě nenastalo to přepsání, já říkám pokud, ale když to všechno i Ivaně Pencový a já ji požádám se zvlášť, tak odná přepsala to, co mám nebe. Já si to můžu jenom podotknout, nechci být nepříjemná, ale budu, nicméně jsou tady určené nějaké odměny za předsednických komisích a podobně za zastupitele, takže to pak vypadá zase pro občany trošku jako divně, když potom si tady odměny na něco, to pak nefunguje. Ale ty to splníš. Já si nechám tu práci do firmy.